Je ráno, mlžné ráno 25. října 2024 a my s Jirkou se vydáváme na 3denní cestu tady po okolních kopcích kolem Sušice. Kopce, jo, těšíme se. Žádný pravidla, jenom radost, schození, jo, jediný pravidlo. Každý den musíme být na Svatoboru, to jsem si vymínil. Dneska míříme směrem na Hartmanice, takže se moc těším a už jsem skoro u baráku u Jirky. Za chvilku vyrazíme. Trošku se plány jako změnily, ale k dobrýmu, jo. Jde s náma i ségra a ještě kamarádi, s kterýma Jirka se ségrou jezdí různě do hor a tak. Takže je nás celkem 5. A já jsem neodolal a hned na začátku jsem se rozhodl vyběhnout si na Svatobor a skupinku dohnat, protože prostě bych chtěl dneska ty Svatobory mít 2. Proto teď jsem úplně vyřízený, ale už jsem skoro nahoře a pak začne stíhání. Vrchol Svatoboru, dneska poprvé, dolí je mlha a tady jsme úplně na hranici slunce. No a teď musím dohnat zbytek. Dobíhám pod stráž na zelenou trasu. Tam doufám někde, že už ostatní potkám. Jinak na Svatoboru jsem na chviličku viděl to slunce, ale jinak je to všechno v mlze a krásný. Máš pocit, že tamhle na tom žlutém listí se odráží sluneční svět. Tak tady jsme se potkali před pár hodinama. Odtud jsme došli do Hartmanic, naobědvali se, bylo to skvělý a teď už míříme vlastně zpátky na můj oblíbený Svatobor a moc si to užíváme. Strašně hub. Už jsme skoro na Svatoboru, asi 24 km zatím. Pěkný výlet, něco ještě dáme, už se těším na pivo nahoře. A fajn, bylo to v mlze a bylo to dneska moc krásný. Dobrodružství pokračuje, je skvělý a no podívejte na to. Kdo by to mohl nemilovat? Dneska po druhý tady nahoře. Teď pivečko s přáteli. Už se stupujeme ze Svatoboru zpátky do Sušice dneska. Bude to pod 30 km lehce. Vyvstává otázka, jestli 100 km je reálný. Uvidíme jak zítra, uvidíme jak neděle. A kolik teda vlastně zbyde potom na pondělí a to kolik zbyde kilometrů, tak taky kolik zbyde sil a vůle, jo. Já si furt myslím, že 100 kilometrů po kopcích kolem Sušice bychom mohli dát. Celá parta má ráda mlhu, což je moc fajn. Zítra budeme mířit na Sedlo a na to jsem zvědavý docela já, protože vlastně tu cestu moc neznám. Tak zatím
Uvidíme se v Sušici. Není to klapouchová ze svýho příšerama. Ale nezapomeň, že si Je sobota 26. října ráno a dneska pokračujeme v naší šumavský nebo sušický stovce. Včera vlastně byl celý den pod mlhou, dneska jsem koukal ráno na nebe a myslím si, že dneska to sluníčko uvidíme. Já teď jdu na Svatobor, to je číslo 299 a potom se běhnu k Chocíkům a vyrážíme směr Sedlo a končit chceme zase na Svatoboru. Dneska je 300. Příští den v roce, příští Svatobor v roce. Doufám, že tak dopadne, moc se na to těším. Svatobor, tak to byl dneska první Svatobor. V tomhle roce už 299. Já nevím, je to neuvěřitelný. Já si pamatuju, když jsem si na začátku roku řekl, že letos sem vyjdu 100krát. Tak mi to přišlo jako obrovský číslo. No to, že se to takhle zvýší, jsem vůbec nečekal. Takže když všechno půjde tak, jak bych chtěl, tak se tady dneska ukážu ještě jednou. Bude to po 300. A znova zdůraznuju, že je 26. října 2024 a je to 300. den v roce. Pro mě je to skvělý den. A měl bych tady mít večer i rodinu, Evinu, čili Munka a Emičku. Tak jo, tak jdeme dál, jdeme naší stovku a večer zase tady. Haha, tak to vypadá, že dneska to sluníčko bude. Dneska nebude tolik mlhy a Šumava nám ukáže jinou tvář, úplně stejně krásnou. Paráda. Páteček, teď jdu najít tu naší partu a vyrazíme směr Sedlo. Máme tu ohradu s krávama. První komplikace vlastně jsme měli, takže nenápadně procházíme stádem a uvidíme, Nedívejte se jim do očí. co se stane. Máme a nemáme ani ty košíky. Ale Jirka má červenou bundu na sobě. No, co tady jako dělají? Teď ta skupinka vypadá dost na straně. A tam má rohy. Tak se na ně nevíte. Mám přátelský zabučet. Bedinky vypadají jako vojenské bedinky na munici. Po druhý se rozdělujeme, protože já si nemůžu odpustit Sedlo, takže tamhle parta míří kolem Milčic na Záluží. Já to Sedlo prostě dám a na Záluží se potkáme. Takový je plán. No a jdem do toho. Sedlo, jsem nahoře. Pěkný kopeček. No a teď začne stíhání kamarádů, ale stíhat kamarády, to je radost, takže už se těším teď na seběh ze Sedla do Záluží, ale je to vlastně až do Sušice, takže pár kilometrů z kopce bude to zábava. A plecem se ráno pořád jsme v mlze. Vypadá to, že ta mlha vystoupila z údolí sem nahoru, ale když se takhle tady rozhlídnem, tak je to nádherný. Z hlediska stovky jsem teď v půlce. Uvidíme, kolik dneska ještě těch kiláků přidám a kolik zůstane potom na neděli a na pondělí. Podle mapy to vypadá, že jich přidám ještě docela dost dneska, že by to mohlo být velice fajn. Tak jo, jdem.
Jsme na Kalichu, 25 kilometrů. No teď dáme malou zastávku asi na Bouchalce. No a potom vyrazíme na Svatík číslo 300 letos. Není to tak, je to Parádní den. kilometr, takže když ten Kalich vidíme z baráku, tak já jsem tak osudit, že mi nikdy nenapadlo, že je tak jako mimo to Sušity pošlezený vlastně. Už stoupáme zase do Svatoboru. Jak si dneska uvědomuju, že je to vlastně docela kopec. No, za chvíli budeme u korítka a pak už hadí stezka a bude to parádní. Prostě 300. No. Každopádně jsme na Svatoboru, kam se těšíme na burgery a pivo a rodinu. Já mám dneska přes 30 km, to znamená jsem za 60, no a ještě tu dolů, takže dneska to bude kilometrově velmi dobrý. A teď je to 300. Sůl. Ale nebudeš si to kazit jenom chutivě. Tohle by si nevymyslel, jo? Asi takovýhle kokotiny. Ještě to jsou komplikované kokotiny na horor. Ople. A taky si myslím, a to by nám řekl nějaký psychiatr. Jestli ona není úplně šílená bodka. Je neděle 27. října 2024, třetí den naší 100-kilometrové cesty. Zatím máme necelých 65 kilometrů, ale to je asi o 50 metrů nebo tak. Takže prostě 35 zbývá. Dneska nemáme vlastně úplně konkrétní plán. Všichni jsme tak jako nalazený, že si to jako dáme dneska odpočinkově a uvidíme, co zbyde na zítřek. Svatobor, pořád v mlze. Zase se tam dneska podíváme. Teď jdeme směrem na Hrádek. Tam to nějak otočíme nahoru, na Odolenku. Párkrát to obejdeme a pak prostě uvidíme. Dneska už jdeme jenom já, ségra a Jirka. Béďa s Bárou už odjeli. Bylo to s nima super. Skvělí noví kamarádi. Snad se zase uvidíme na nějaký další takovýhle šílenosti. Jdem. Jo? Slunce. Slunce jsem naposled viděl na Svatoboru v pátek ráno. A dneska, že by, ale já už nebudu ty předpovědi počasí radši dělat. My půjdeme kolem rybníka. Půjdeme kolem rybníka. Jsme na 9. kilometru, došli jsme do Kašovic a teď už to otáčíme a zadem se začneme zvedat o Dolence a samozřejmě na Svatobor. Sluníčko se nám ukázalo taky nádherně. Jsme kousek od Lešišovského rybníka. Je to tady nádherný. Já to tady znám, ale nikdy jsem to tady ještě neviděl takhle hezký. No ten podzim na Šumavě je prostě úžasný. A dneska nás teda to sluníčko jako odměňuje. Mám pocit, že
máme dobitý baterky a můžeme dalších 30 kiláků v pohodě šlapat, ani o tom nebudeme vědět. Svatobor, ten už bude tamhle před náma. Teď budeme stoupat lesem a už se na to těšíme. Tak zkoušíme neznámou lesní cestu na Svatobor. Tak uvidíme potom, jo. Není tam, že to je Jiřího cesta, jo? Jo, jak říká sestra, je to Jiřího cesta. Se mu to i rýmuje. A do prdele. No tak snad, aby jsme tu Jirkovo cestu nějak vyhodnotili, že? No ale 90% dobrý. Stačilo ti 90% dobrý, ségra? No. Ne, nebylo to zase tak hrozný. Jirka opravdu tam našel pár cestiček, o kterých jsem nevěděl, ale už tady nikdy nepůjdu stejně. Takže to se teda ve Verblenských kanionech pozor. Takže Svatobor, téměř 15 km bez nějakých 100 metrů. Takže jsme skoro na 80 kilometrech a to je paráda. Sestupujeme ze Svatoboru směrem na Sušici. Je krásný podzim. Už jsme za 80 kilometrama, takže ta 100 zítra rozhodně bude. Tak už docházím domů. Svatobor za zády. Je to dneska nějakých 21 km asi. Těším se na zítřek. Na zítřek zbývá 15. Vážně se těším, že tu stovku jako uzavřem. Tak jdem na to. Pondělí 28. října ráno 2024. Do té 100 po Sušických kopcích zbývá asi 15 km plus minus. Už vyrážím směrem na Kalovy a Rok a tím si pro sebe ty kopce na druhé straně řeky uzavřu, že tam budu mít Kalovy, Rok i sedlo. A ještě půjdu na Svatobor, protože za prvý tam každý den musím, za druhý kde jinde ukončit tu 100 než na Svatoboru, ne? Už stoupám ke Kalovům, je to teda kopec, něco. Tak už jsme nahoře na Kalovech, tady začíná Morigen, bikerská cesta, míříme na Rok. Tak jsme na Roku. A teď Sušice a Svatobor. Tyhle skály, tenhle kopec, to jsem myslel, že budu jenom obcházet a cesta je přímo tam, takže je něco. Vrcholová vyhlídka na Kalovech.
Pěkný podzim. Jdem dál. Tak už stoupám do Svatoboru. Dal jsem si běh městem přes most, přes náměstí. Jsem na celém 12. kilometru. Do 100 už zbývá opravdu málo. Poslední stoupání ke Svatoboru a potom někde krátce cestou zpátky bude ta 100. Teď si užijeme ještě ten výstup z boku, ze zadu přes takový ty skalky, lesem. Těším se na to. Tak Svatobor a za chvilku 100. Už jsme ve Stráních pod Svatoborem. Do 100 zbývá půl kilometru a mě najednou napadlo, jak to vlastně začalo. No, začalo to tak, že Jirka někde někomu se svou typickou přesvědčivostí tvrdil, že nachodit ve Svatoboru 100 kilometrů a nejít u toho stejnou cestou je jako hračka a že to zvládne kdykoliv si vzpomene. To nás přivedlo na myšlenku, že bychom to mohli opravdu zkusit, protože je fakt, že když mi to řekl, tak jsem byl přesvědčený, že má pravdu, jo? Že tady je těch cestiček tolik. Prostě udělat tady 100 kiláků a nejít stejnou cestou mi přišlo jako jednoduchý. Tak jsme se rozhodli, že do toho půjdeme. Jirka si pak že jako tu trasu naplánuje. Nad tou mapou zjistil, že to zas tak úplně snadný nebude. A přehodnotili jsme to na 100 km po kopcích kolem Sušice. No Jirka, tak jak od slov k činům u něj není daleko, tak ty trasy velmi rychle vymyslel. No a jsme tady. Takže ti děkuju, Švagříčku. Byl to super zážitek a jsem zvědavej, po příště zase uděláme. 100 kilometrů. Tady na téhle cestičce od úbočí Svatoboru směrem k Hadí stezce a tak nějak nad Sušicí a nad těmi místy, kde bydlíme a tak tady těch 100 kilometrů padlo. Je moc fajn něco si usmyslet a pak to dokázat. Takže ještě jednou díky, Švagříčku, a díky ségra, že jsi s náma šla. A díky novým kamarádům Báře a Rendovi, že s náma šli. No prostě tahle šumavská nebo sušická 100 pro mě byl krásný víkend. Tak jo, jdem domů.